koupí padělku, nedostanete to, za co jste zaplatili. Objem obchodu s padělky na celém světě přesahuje 200 miliard euro ročně. V důsledku padělku může dojít v nejhorších případech až k újmě na zdraví spotřebitele a jeho okolí. Díky Authentizeru má spotřebitel jistotu, že za své peníze získal kvalitu, která je s danou značkou spojena. Authentizer nabízí jednoduché, účinné a bezpečné označení originálních produktů. Toto označení umožní získat informaci o výrobku ještě před samotným nákupem, a to díky sejmutí volně viditelného QR kódu pomocí mobilní aplikace nebo zadáním alfanumerického kódu na stránkách authentizer.com. Porovnáním těchto informací s produktem, který má spotřebitel v rukou, mu potvrdí originalitu daného výrobku. Pokud by se informace neshodovaly nebo kód nebyl v systému, jednalo by se o padělek. Jakmile je produkt zakoupen, spotřebitel odstraní krycí vrstvu a naskenuje vnitřní kód bezpečnostního prvku. V databázi se automaticky označí tento produkt za použitý. Každý výrobek lze tedy použít jenom jednou, tím je zabráněno falšování. Authentizer pomáhá každému výrobci, kterému záleží na jeho zákaznících, s ochranou před padělateli. Authentizer vám dá jistotu originálu.